Vyval, no to ne, vole, a ne, že ne, vole. Jedna, pojď. Ty vole, pěkně. Teď se trefí do těch kuželek. Ženská s tím deštíkem mě tam irituje. Nende to, no. Nende to. To neručkuje. To neručkuje ani ho na kola, vole, večer. Vole, půl kiláku se. Ale pěkný, moc pěkný. To bych mal ty kola, mu byš taky. Že? Pěkně to. A tady je Marťa ztracený. Je, je. Poprosím, co se díš. To je začátek dobrý a vzadu je Marťa ztracenej, kurva, to je... A už dobrý, už se chytl. Každopádně, no to je strašně vidět, jak se to chytlo.